Možná spousta z vás udělalo spousta chyb, které lituje a které už nejdou vrátit zpátky. Možná spousta z vás prodala svoje první nebo svoje milované auto a teď už ho nemůže dostat zpátky. A mně se stala podobná věc, protože jsem si v 18 letech koupil svoje první auto, které jsem si zamiloval, upravoval jsem si ho a potom jsem ho prodal. Strašně moc jsem toho litoval a rozhodl jsem se, že se vrátím zpátky ke kořenům, koupím si zpátky svoje první auto a už teď vám můžu říct, že to mám obrovskou radost, protože začínáme projekt, který jsem v mládí nedokončil, protože na to nebylo tolik financí, nebo jsem schopný si tam koupit ani lepší motor, lepší výbavu, ale každopádně to auto je zpátky a já vám teďka všem chci představit svůj staronový Golf 4. Tak, vrátil jsem se úplně k prvopočátku a my jsme se dlouho snažili, já jsem trvali na Instagram, získat to moje opravdu první auto, na které jsem sehnal i kontakt na paní, která ho momentálně má. Dokonce jsem se dopídil k tomu, kde má i adresu, ale bohužel na adrese není, na sociálních sítích mi neodpovídala a doufám, že se mi jednou povede to auto dostat a budu mít zpátky ten opravdu svůj první kus. Každopádně my jsme se rozhodli jít tou cestou, že já jsem strašně moc chtěl buď samozřejmě RCC2, kterou všichni moc dobře známe, a nebo 1.8 turbo, protože s tím motorem se dá dělat spousta zajímavých věcí, proto jsme se rozhodli jít cestou právě čtverky 1.8 turbo. Je s tím spousta plánů, já se na to strašně moc těším. Spoustu věcí, které jsem tam měl ve starém Golfu, tak si objednáme, protože jsem si všiml, že na Rayshopu mají dokonce tu řadičku, kterou jsem tady měl. Chtěl bych tam zpátky subwoofer a nějaké doplňky, které jsem měl v tom svém prvním autě. Samozřejmě jich nebylo tolik, protože jsem byl student, tehda jsem dělal za 45 Kč na hodinu a nebylo tak jednoduché si vydělat penízky na úpravy aut. Měl jsem na tom i body kit, různé sady kol, masku tady bez znaku a spoustu dalších věcí. A tohle auto si vlastně udělám k obrazu svému, tak jak jsem si ho chtěl udělat ve svých 18 letech, i když to úplně nešlo. Takže tohle dotáhnem úplně do konce k obrazu svému, tak aby to bylo na maximální mou spokojenost. A trošičku si pohrám s jednou věcí. Dneska mi to jen tak napadlo, ještě nevím, jestli to udělám, ale napadlo mě, že až se tohle auto celé postaví a my s ním dotočíme tuhle sérii, tak ho prostě někomu z vás dám. Je to zatím nápad, neberte to jako 100% věc, ale dost nad tím uvažuju a je dost možné, že se to stane. Ještě uvidíme, jak se tahle série bude probíhat a jak to vlastně celé dopadne, ale mám to tady v hlavě, dneska mi to napadlo na obědě a říkám si, že by to mohlo být fajn. Teď se pojďme podívat, v jakém stavu je tenhle kus. Myslím, že se trošku zasmějem, trošku si řeknu, že to je super a bude to vlastně úplně fajn. Úplně první věc, kterou je třeba říct. Já jsem to nikdy neměl. Počkej, to není všechno, ale... Kámo. Takže, denní svícení a mlhovky v jednom. Hrot. Co brutálně cením, tak tyhle světla. Líbí se mi to zpracování, jak je to udělané. Já úplně první věc, kterou jsem si kupoval na svém prvním Golfu, tak byla tahle parkovačka, protože na burze v Ostravě, na kterou si by the way rozhodně zajedem, protože tam jsem jezdíval kupovat díly, tehdy to tak bylo, tak jsem si tyhle žárovečky kupoval. Takové spousta maličkých ledek v ní byla a svítili modře. Všichni na cestách to měli strašně rádi, hlavně policie. To byl takový ten budget věc, kterou si prostě máš 18, koupíš si auto a chceš tam nějakou první změnu, takže si koupíš prostě parkovačky do Golfa. A tyhle světla jsou mega pěkné, jakože líbí se mi, uvidíme, jestli nějak budeme dělat nějakou změnu nebo ne. Potom to máme samozřejmě masku, je tady začerněné logo, znak GTI, ale tohle auto má Recaro sedačky a spoustu věcí. A doufám, že neříkám blbost, ale Marian mi říkal, že by to mělo být správně zapsané v techničáku, že to je jako GTI verze, ale tohle tam nic nemá, takže já si myslím, že to GTI verze není, jenom si s tím někdo pohrál. Co se týká laku na tom autě, tak je to lakované, celý zadek. Kapota je v hodně bídném stavu, teď to není vidět, protože je špinavá, ale relativně jinak je to auto zachovalé, co se týká laku. Zkusíme oslovit Patrika z Vyleštěno, jestli to auto nedáme trošičku dokupy. A moje vize je taková, že z toho zkusíme nahonit co nejvíc koní. Zkusíme, aby to házelo pořádné plamenomety.
a uděláme z toho stenskádu, která bude jezdit po zemi. Samozřejmě nemůžou chybět ledkové blinkry, které mají i kluci na race shopu. Určitě si objednáme nějaké nové, stylové. Co se mi líbí, já jsem měl na svém Golfu tady kratší zrcátko a u řidiče delší. Tady jsou obě stejné, což je za mě super. Já jsem, musím vám říct takovou stories. Na svém Golfu jsem měl zavařené lišty. S Čudou jsme to dělali. A protože já jsem dělal celulak na svém Golfu. A Čuda tehda byl ještě mladý a neskušený a vařil mi ty díry v těch dveřích a ty dveře se takhle kompletně celé prokroutily. A my jsme z toho byli úplně nešťastní s Čurdou, ale nakonec se to nějak dalo dokupy. No, takže tady lišty necháme určitě, protože nechci už zažít to, že budu mít Golfa z vlnolamu. Co se týká kol, napište mi do komentářů, jestli se vám líbí nebo ne. Já bych tady chtěl asi nějaké límcáky, nevím, uvidíme. Hlavně musíme tam dát co nejvíc paprskové, aby nešel vidět ten maličký brzdíčkám, že ten je fakt jako extrémně maličký. Co se týká koroze, tak zatím jsme nezjistili nic zásadního, takže to vypadá celkem dobře. Je tam trošičku na prazích nějaká koroze, ale je to staré auto a jinak to vypadá docela v klidu. Vidím, že jsou nějaké zalakovaný prach. Tohle celé je lakované ten zadek. No a zpátky k těm kolům. Že kolami napište, co by se vám líbilo za kola, nebo jestli se vám líbí tyhle. Musíme tam dát něco, co fakt zakryje ty mikrobrzdičky. Křídlo. Cheese. To jsem nikdy neměl. Teď ho mám. Kámo, měl jsem takovou tu chromovou antenku. Koupíme na burze. V Ostravě pojedeme na burze do Ostravy v neděli, nějaký den a koupíme tam věci na Golfa. Tam kámo vždycky si jel a našel tam spousty věcí, protože to bylo jedno z nejzostupnějších věcí v té době. Tady máme začerněný taky znak, je takový docela v bídném stavu. Žádný šlágr. Samozřejmě tady máme dvojlauf. Pořádný. Teď už nám tady pěkně taví nárazník. Ten asi budem taky předělávat, ještě uvidím. Mám nějakou vizi, kterou jsem měl už kdysi a chtěl bych to tak udělat i tady. Lampy bych chtěl taky nějaké jiné. Klidně můžete hodit doporučení, které se vám líbí, třeba z race shopu, protože těch lamp je tam úplně mrda teďka. Já jsem kdysi měl takové ty, já to nerad říkám, já najdu ten obrázek asi, ale měl jsem takové ty budgetové ledkové, protože tehdy byly na výběr třeba dvoje, troje. Já vám řeknu takovou stories, jo. Já jsem kamu to auto koupil, nasypal jsem do něho úplně všechny peníze, co jsem měl. Pak jsem ho nalakoval, koupil jsem nové světla, nové přední světla, bylo to čerstvé po laku a já jsem měl s klukama z Kopřivnice na sněhu a samozřejmě jsem zatáhl rukav, protože to byla sranda, že? A ta zatáčka byla trošku klopená ven a mě to vyneslo kámo s tím čerstvě nalakovaným autem do svodidel a já jsem takhle do toho ťapl, ale jako nic moc se nestalo, já jsem rozbil světla, trošku jsem jako lak dojebal, takže jsem si koupil vlastně nové světla a všechno jsem to rozbil, no tak jsem potom šetřil na nové. A ještě jsem měl takovou skvělou story, když jsme u toho, v té nostalgické chvilce. Já jsem si koupil laminatový bodykit na to, už používaný, v té době prostě lamináty, to bylo jako fakt bastl. Já jsem strašně rád, že jsem si je koupil. Teď tam prostě přidělali, jo, Prahy se nalepily na mamuta samozřejmě, všecko, že se to udělalo tak, jak se to kdysi dělalo. Já jsem vyjel do školy, přijel jsem do školy a měl jsem bílé auto a měl jsem tmavě modrý bodykit, protože jsem neměl penízky na to, aby to přelakoval. Takže jsem měl bílé auto a nárazníky Prahy a přední nárazník jsem měl v takové tmavě modré. A přijel jsem ke škole a zajížděl jsem takhle ke škole a týpek tam dovezl svoji buchtu a začal kámo couvat a dal mi do levé strany, do blatníku, do narazníku. Prokřupal mi celý přední narazník. Já jsem se mám rozbrečil, protože jsem ten bodykit četřil strašně dlouho. Kamo, to je fakt real story. Nechal jsem to celé opravit, nechal jsem to celé nalakovat, protože jsem si pošetřil penízky. Jel jsem kámo do školy zase a za Veřovice mají taková rovinka a takové esíčko. Já jsem tam potkal kámoše Filipa Nitru a on jel z Nového Jičína. Já jsem zastavil, on zastavil, já jsem odbočil doleva, že zajdu za něho na takové odpočívadlo. Kámo, a já jsem se otáčel, on si mě nevšiml a nabouhl mi do toho samého místa, kámo. Hej, jenže já jsem nechtěl, to byl můj kamarád, tak já jsem kámo vystoupil. Šel jsem tam ke stromům a kopal jsem tam do stromu, kámo. Já jsem doma byl úplně psychicky z toho na dně, úplně zničený. A aby toho nebylo málo, tak já jsem to tak nechal, protože už jsem prostě neměl budget na to teda dokupy. Ale pak jsem mojí mámě vezl z nějakého vinařství vína. A já jsem měl taky bodykitový laminatový narazník dlouhý. A já jsem jel a byla díra, já jsem neměl podvozek, že já jsem měl měkoučký podvozek. Mě to propružilo, kámo, ten narazník se chytil o tu díru a vyrval se celý. Já jsem byl úplně z toho nešťastný, hej. No a potom jsem to prostě už nehrotil a potom jsem vlastně prodal, no.
Ale mrzí mě to, já jsem si tam dělal kompletně audio, sedačky, rádio jsem tam měl vyjížděcí takové to dvoudinové, co je jako jednodinové s displejem. Měl jsem tam neony do rytmu udělané a všechno jsme si to dělali prostě sami na garáži a nebo před barákem a bylo to prostě boží. Já bych chtěl zpátky koupit ten basák, co jsem tu měl, i ty světilka, všecko a dokonce jsme dávali odpory, kámo. Do motoru, aby si to auto myslelo, že je furt studené, aby tam dávalo víc paliva a takové prostě blbosti. Musím vám říct, já se dostanu k motoru ještě jednu stories. A to jsou prostě takové věci, na které strašně rádi vzpomínáte. Ale pojďme se tam dostat. Co se týká kufru, tak tady nic není teďka. Jsou tady jenom deky, protože jsme v tom převážili nějaké věci. Mám k tomu i zadní... Jo, jo, věci. Co? Polštáře, deky, jo, jo. Jaké polštáře? To jsou mikiny? A to jsou deky. Trošku nám blbne odemykání. Tady na zadním okýnku nám nefunguje stahovačka, takže je to důmyslně vymyšlené tady přes klacíky. Co mě těší, tak jsou tady potahy, aby se nezničily sedačky, které už jsou zničené. Jsou tady Recaro sedačky. Je to prostě trošku jako budget, no, ale já to chápu, protože prostě když si to auto děláš asi fakt mladý, tak prostě nemáš na to takový kredit, aby si to prostě dal dokupy. A co si budem, pokud nejsi příznivce BMW, tak si podle mě koupíš asi Golfa. Podle mě jako to je taková ta největší varianta, ne? Ibiza a Leon. No, asi víc Leon než Ibiza, že? Mm-hmm. Si myslím já. A potom A3? A3 a 4. Jasně, to je takové podobné auta, no. Tam vlastně do všech se dával i ta 1.8 turbo, že? Jo, a potom ještě samozřejmě oktávky, ale ty si myslím, že nejsou úplně tak jako populární. Napište mi, co vás baví nejvíc, jestli je to Golf 4, Leon, nebo A3 a 4, to je, já nevím, já se v Audinách tolik nevyznám. Takže vlastně to jsou takové hodně podobné auta, tak napište, co se vám líbí úplně nejvíc. Co mě nejvíc baví? Máme tady samozřejmě na sloupku budíky. Na turbo. Chci bych říct jenom, že ten budík ukazuje docela zvláštní hodnoty. Budíky nám tak svítí jako, dejme tomu, nějak na půl spíš. Volant je přešitý podle mě z takové té AliExpress sady, která se šije podle mě doma, protože to tady celé odstává a je to takové, že se to jako celé hýbe vlastně. Ale já to chápu. Je tady klasické radio. Jsou tady chromové kroužky kolem budíku, to pozor. Já jsem si je kupoval taky, akorát tady nemají jakoby ořezanou hranku úplně. Já jsem tam měl ořezanou hranku, nevím proč to je takhle. Samozřejmě Mko říká, že to nejsou cap holdery. Mko jsou tady cap holdery. Mko s tím z Prahy. Takže cap holdery tu jsou. Já jsem si nechával tehda to frčelo. Pozor, tehda to frčelo. Karbonovou folii, kámo, se mě všecko polepal. Všechno. To frčí do teď, kámo. Jo? Typek v tiché to dělal a polepoval mi celý interiér, kompletně všecko jsem měl v karbonové folii. To byl hrot. Je tady černá stropnice, jsou tady ledkové světilka, které jako nefungujou. Takže to byl, jsi to podepsal, víš? Když máme tu citáty takhle. Ale tak jako kreativitě se meze nekradou, kámo. Kreativitě se meze nekladou. Prostě to tak je. Jdem ven, ukážem motor. Jenom ať to nechápete blbě, já to nehejtuju, jako některé věci na tom přijdou vtipné, ale někomu se to třeba může líbit. A říkám, proti gustu žádný disputat, fakt úplně chill. Ale tyhle nalepovací lišty Racing, které mají na sobě i nity udělané, jakoby podle mě přijde hodně koní. Tak prostě když zavodíš, tak bys to tam měl mít. Jako to samozřejmě. Nevím, jestli tam je nějaký podvozek, je to trošku tvrdší, ale těžko říct. Prio. Prio, no. Hnije střecha, to je takový jako nejzasadnější asi věc. Tak na Lexusu. Kámo, dívej, jak oceť to křídlo je nebezpečné, vidíš to? Vidím ty křivky. Ty kokos! Tohle je prys Audi R8, myslím víčko. Říkal Marian. Fakt? Je tu samozřejmě bovko. Potom jsme si tu všimli takové věci. Nejsem si úplně jistý, jestli to takhle funguje. Ale teoreticky by mohlo. Prakticky si myslím, že proto to kozí špatné hodnoty, ale možná se pletu. Tak, ale je to každopádně schované zatím, takže to jako není vidět. Ale někdo si s tím jako trošičku vyhrál. Já jsem se díval, že kluci na e-shopu na to mají i kompletně intercooler sadu, takže bych ji tu chtěl potom koupit. A Han mi říkal, že je nějaký pán ve studence nebo někde, který ladí tyhle motory. Takže tam dáme intercooler, dáme tam nejspíš asi i lepší turbo, nějaké lepší vstřiky a zkusíme z toho vytahat úplně max power, co půjde. Já jsem na to brutálně zvědavý, tenhle motor má spousta lidí rádo a hlavně co je úplně boží, kdyby se nám náhodou stalo, že ten motor zabijem, prostě ten motor není nějak extrémně drahý ještě v tuhle chvíli, což je prostě úplná totální bomba. Takže já mám mega radost. Možná si někteří říkáte, že jsem blázen, možná si někteří říkáte, jo kámo, počkej. Já jsem si kámo nechal na svojí kapotě tady zakytovat tenhle výběžek, jo. Protože jsem tam neměl ten znak, že. Měl jsem takovou hodně hustou kapotu laminatovou.
chtěl jsem si jí na to auto dát, dokonce jsem ji sehnal někde ve Švýcarsku nebo někde, ale asi ji tam dávat nebudu úplně, chtěl bys to udělat takovou čistou, nakoňovanější stencovku, uvidíme. A dokonce jsem na to tehdy měl i laminátové boky a všecko a to jsem už tam nedal, to už jsem nezvládl. Ale byly to skvělé leta, já jsem strašně rád, že jsem to užil a že jsem měl tu 1.4 v tom 16 ventilu s otevřeným výfukem, s rezonátorem, prostě si asi slyšet 5 km dopředu a vypadalo to, že jede ty vole Bugatti Veyron a prostě proletěl kolem tebe Golf ve 30 km rychlosti. To bylo prostě úplně nejvíc. V dalším díle se půjdeme projet, teďka už si myslím, že tohle video je dost dlouhé, ale v dalším díle se půjdeme projet, budeme vám s tímhle točit intenzivněji, protože na Reshopu ty díly jsou dost dostupné. Chceme hecovat tuhle sérii, protože je to fajn, tak budeme točit častěji. A určitě se půjdeme v dalším díle projet, jak jsem říkal. Teďka už to necháme tak. Musím vám říct, že z toho mám upřímnou radost. A kluci se mi smějou, protože to auto máme pár dní doma, třeba 4 dny, něco, 3, 4 dny, 3 dny. A já nejezdím ničím jiným. A kluci říkají, hej, ty jsi úplně prostě magor. Máš prostě Supru, máš Skye, máš prostě další auta. A prostě ty jezdíš Golfem 4. A já jsem říkal, že jo, protože my jsme včera jeli pro kola do auta a jezdíme tímhle. Ve 4 a vezli jsme tam 4 19-palcové kola. A prostě ten vibe s těma kamošema, jak jedeš v tom Golfu, to prostě neojebeš. Neojebeš to a já jsem mega rád, že jsem to hecnul. Díky Jemkovi, protože jste mi k tomu vyhecoval. Takže Jemko, díky. Tímhle bych chtěl zahájit takovou minisérii a možná i giveaway s tímhle Golfem 4. Já vím, že to je trošku nezvyklé, že to není Japonec, není to za dokolka, nic podobného, ale myslím si, že musím splnit to, že toho Golfa, kterého jsem měl jako prvního a nedodělal jsem ho k obrazu svému, tak tenhle si zaslouží ho dodělat k obrazu mému a potom uvidíme, co s ním bude. Takže doufám, že tě tohle video bavilo až do konce a ještě jednou, tohle je můj nový Golf 4. Doufám, že si potkáme někde nějaké benzínce nebo se půjdeme někam projet, protože mě strašně baví, jak ten blow tam prostě odfukuje a jak to prostě jede to auto. Je to fajn. Nemá to 400 koní sice, není to prostě za dokolka, není tam přebušené 2EZ, ale ten feeling to má stejně originální a ta podvěžka je s tím super. Takže vidíme se u dalšího videa a já nevím. Mějte se hezky. Zatím čau. Any pussy talk shit, he get his neck slit. Here we go again, hit the rap gang. Hooked on fucking Benz, bitch, I'm in the fucking Benz. Two seater ain't got no friends. Little pussy get his waist split. Do not hit my bitch, I'm gonna just hit his lip quick.